Tak jdem na to. Naše druhý se si vezme pravou. Mášovo levou spíš. Snipa volnou ruku. Gibetovi bych chtěl asi taky někde napravo. Může já být. Napravo, nalevo. OK. To bude asi já. Můžeš z té hlavní střechy prostě, ale jenom koukat doleva, ne? Vyloženě dojít úplně vlevo, ale takový ten levý střed. No, OK. Já dám maják na přední středovou budovu, jo? Chází nás na levo. Jeden proplaval napravo. Když se to zdává, ale... Mě podchází. Máme sniper už v zádech, mám maják v zádech. Tam půjde taky. Suchač to valí z base, jo? Bacha na střechy. Sucháš to valí z base, zkusím dál ten sucháč na tebe. Napíná. Jsou okolo toho 2-3, pozor na to. Bečko znovu, znovu bečková strana, jo? Napínám k naší strany, to je levé. A bečko, hoši. Trimek bečko, jo? Levý záda někdo. Demr v zádech levej. Na svědech, jo. Ne, to je naše dva. Živago vylezl na střechu. Živago vylezl na střechu, jo? Kurva. Granát. Kokot Milot. V levých zádech Milot. Krajmek zapíná. Kurva. Máme po majáku, jo? Najtovaný je nalevo, Mášo. Máš ho tam pod sebou. Otočit. Dal si maják tam, kde jsme ho měli my živý, jo? Akorát z jejich strany. Amelie. Máš oba. Nebyl tam maják? Mikro u toho vlevo v zádech. Spadl na levo snipa, ho. Mají střechu. V pravých zádech máme jedno. Snipa na středový. Nice. Jsi štít, ty vola. Já se zejít stavu. Trimek za to. Milot na střeše středový. Na středu pod barákem. Dva. Živý mě teď sundal. Jeden z jednoho boku, druhý z druhého do píči. Kundy. Je tam dva majáky, tam slyším pipa na té straně. Jsou munici. Mám. Na středu výstřeše. Munice je u mě, tadyhle. Ne, mám máš, jo, vyhýlu se. Vypadu na pravo okolo Ačka. Fivy pod levou věží. Být zprava snipa teď. To nejde prostřelit, vole. Na tý pravý, vole, to nejde prostřelit. Mou kousek Bčku. Ze spoda. Zleva. Je
kdyby u toho. Pokládá. Dostal mě, to neměl hápka. Jste tam tři, tak... Ježiš. Tak na to čumí zepředu. Lehnul k tomu, lehnul z naší strany. Kurva, neuměl jsem přeskočit prostě kamen. Nešlo přeskočit prostě. Tak zpátky. Už tam nespavnujte, neschovávejte se tam moc dlouho. Mě chyběl metr, defuznul bych to. Bych to defnul, kdyby mě netrfil dachy, bych se tam schoval. Dívně, než jsem prostě jich době jenom. Mějte tu lovou. Hned se někam na zem pak jede. Našeho družstva. Jo. My pravou, jo? Tadyhle, jo? Hele. Je... dole, jo? Tady, když tak. Jak, nebo chceš to, jak si ty lampy, tam to uvidíš. Já jdu na druhou stranu, abych ti vydal to, ten břeh. Krásně na ně uvidím. Podbíhaj do Bčka, podbíhaj no. Bčko. Je mi to jasný, proto... Jsou tam vylezu, vole. Plávu přes hod. Super. Tak tam tam tisnou pou. Živá. Prava. A Mikouš je na levý straně. Budou tam i maják, nebo tam na někoho spavnuli. Napravo tady ký jeden byl. Budou tam i maják, stopro. Wait. No mě tady je, mám. Mám minus. No ještě tam jsou pořád na tom pravém břehu. Paltánek! Odjebali tam asi to maják. Ty vole, tu jsou tři! Mám. Ještě jeden přes dva. Řeku pořád. Tak je přes řeku. Nezvedat. Co jak zleva, tak se právě přes řeku. Z toho Bčka nám půjdu dozad, auto, jo, jede auto. Auto jede. Přes řeku. Tak je mrtvej. Ale nevím, máme tam máme je mezi AB, jo? Hodně mezi AB. Máme je v resku prostě. Napravo u vody. Dva minimálně. Napravo u vody a auto nás střílí ze předu. Ty to kam, ty! Ještě jeden tam, že? Zacmoukovali si to. Dáška granát. Plazíš se tam k tomu. Do té skály, do vody. U vody, jo. Už mě taky dal. Krát od té vody, napravo. To jsme jak. Taky zapíná. Ze zhora Trimek, ze středu. Miko taky ze zhora. Dostal hit, schoval se, fajn. Přes vody. Bčko, no. Vidíme jich maják. U Bčka, už jsou u Bčka! Enemy has set a charge on objective Bravo.
A Miloťák tam ještě napravo. A malý, dobré. Ještě je pod tím jeden. Není čas, jsem skoro mrtvý. Má hity, je pod tím, na tom nájezdu v vodě. Dva tam jsou. Skoro jsem ho vypol. Já myslím, že jsi živej, vole. Ty vole. Už by chcípali. Vím, jak na to byl z dálky s kulometem, to stačilo. Dole, vole. Zpátky, redeploy. No dole asi až potom, co mě zabil, ne? Kluci, redeploy, zpátky. Rychle. Myslím, že jsem viděl auto. Pěkně. Ameli hlas, AB. Ať jako bráníme. Je tak. Tomáš, družstvo by bylo dobrý, kdybyste měli pravou tady, když napraví, aby nás nezaběhli tam tudy. Respektive, abyste aspoň věděli. Já jdu napraví, bečkový. Abyste věděli, že vás tam zaběhli, když tak, nebo abyste zahlásili, že tam zabíhají. Už nám plavou skrz. A po levé straně jde jeden borec. Jo, jeden plave napravo, jeden pravo, plave na levo. Ale i úplně po levé cestě jde jeden loupíček. Ublíž tím kulmetem. Jeden levá, teda pravá, bečko. Asi to bude takový. Auto jede doleva. Kandala, dýdí čeliak! Právě tady přes bečko. Byl pravá, takže to budeme já. Ofášele, dýdí čeliak! Dýdí čeliak! Před B, za B. Zaběhají jakoby víc záda. Že máme u nás mezi AB? Střílí ty vole mezi AB, jeden no. Dva? Jde u Bčka nebo v Bčku, v budově bude maják nejspíš. Vole, hodíš si po celé lékárnu a nedává ti to, to nechápu. Že tam je Miko, tam zůstal, jo? U A, k Ačku přijelo auto, jenom tak jako bez prdele, vole. Nikdo nejsme. Píči, trmek, nevím odkáč. Tak je zleva, takže tady vlevo, doleva smoke na A, jo? Na středu mají maják, jo. Mezi těmi baráčkami skoro u cesty. Vráťa zprava. Někde vlevo je před můj maják. Maják zničený jeden. Hoši, pojďte na blízko na A. Pojďte na blízko na A. Jo jo. To nemá smysl. Zleva ten tachy, 25 HP má. Je blízko už u MMKomu. Levej předek. Hezky. Kontejner, červený. Na leva. Je tam maják. Kontejner. Červený kontejner, pořád. Dobré. Živý minus. Mám jeden jejich maják. Nestihnu oživit. Smouky zleva někde. Zleva, zleva jdou, no. Minus druhý maják. Tachy zapínat. Trimek je na levo, leva od vody. No. Vypínám, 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 krejte chody. Trimek je vlevo, jo. Miko k tomu jde od našeho baráku. Od našeho baráku, Miko, máš šede.
Oni jsou už v našem přímo. Trimek nám zničil, ne? Trimek je minus. Běží vám tam někdo. No, zlava. Jako když tak se přeběhnout na Bčko. Vypínej to, vypínám s tebou z druhý strany. Nehazíte sem granáty naše. Jsou v tom baráčku, u Ačka. Někdo nám vypad. Gip? Nevím ne. Kdo. Ne, Gip tu je. Házem granát do baráčku. Už jsem se zabil jako vlastní. No, vrátil a kempí tu levou stranu záda. Kdo nám vypad, ty vole? Zapína! Dobrý. Asi Lubo. Další sem běží. Potřebuju pomoc tady. Odkud? Dobrý. No. To jsi ty. Nebo tady je ten modrý. Ameli to byl. Ameli tam běžel. Přízemí baráče. Nice, baráček čistý. Tam ty vole, mi řekni. Baráček čistý už. Asi od B, nebo... Nevidím je budou od B potom. Jsou u B. Živý B. A jde středem, jakoby. I píčo, taky mě dá. Já tam ještě trým. Pozor, budou v opěr na hlavě. Ty vole, Nikon mě tam jde. Miko minus. Nemám náboje do piču už. Ne. Musím vzít Nikovou. Dole je taky. Před náma, jo? Bacha, byl tam. Vlevo tady, jo? Jo. Viděl jsem ho tam. Kde je u vody nebo u baráku? U baráku to bylo. Okay. Ach, je vpravo, vole. Doslova je vpravo. No, co byl mě zprava. Jo. Teď. To byl ten, vole. Živě v tom případě asi. Jo. Tam proběhni Jarine, no, nebo... To zkusím to tady... promrdnout. Jo, jsou tady! Kde, vlevo všichni dole, jsou... nebo... Ne, tam teď střed, jakoby, od toho Bčka. Bčka, všichni běží Bčka a za tou zdí mají maják. Jo. Uběhnu a zkusím maják. Něco silného. Mám taky ho. Minus jeden maják. Milody, vlevo, první barák u cesty, u silnice. Miko, zapnul, je tam. Že by tam byl, vole. Minus druhý maják. Měl by to být čistý, vole. Nikdo na Ačko, jeden aspoň. Jo, jsi u špatnýho týmu. No já to pravím před ním rohu baráku. Co tady dva? Dva tam jsou. Pojďte rychle, Ben. Lubo, přehoď se do druhého týmu. Já už jsem ho přehodil. No, ne, to není furt. Nechápu, přehodil jsem už, to, nefunguje to. Živo pod váma u tom baráku. Rychle to bude, nikdo tam nejsme. Tady jim týpá někde maják. Naši. Zapínaj. Let's go.
napravo. A taky tam leží na zemi blbě. Vrátí. Jenom živák. Živák je mrtvý. Jete vypínačí. Ty vole, metr chyběl zase. Moc malo lidí k tomu chodí. No, přijde mi to tak, ty vole. Když jsem tam vystřílel, tak 4, ty vole. Stačilo k tomu přijít a chytit to. Poznáš pak. Jo, že mi tady někdo veze 4-kolku, ale byl s ní. Jeden poběží po levý. Já musím dát k bečku normálně, protože tu nikdo nedává k tomu bečku, ty maják to vole. Bečka má ta levou vy, máš jo. Levá. Hodně? Dva. OK, běžím na pomoc trochu. Dobrý, všichni dole. Ještě tam je jeden, no. Běžím tam na kus. Mám. Hezky. Nevidím, nevidím nikoho už. Vidím. Kde? Úplně dole, u vody. Vlevo? Označuj, jo. Když vidíš, tak označuj. No, nemůžu být za šutrem, vole. Pozor, ať nám se projdou zprava, jo? Zprava? Možná už jde, nevím, vole. Jsme daleko od... Já jdu do tý pravý. Jsou tu! Napravo, jsou tu. Zára. Nebyl sám. Auto, prava. Jo. Jsou už úplně nahoře, v té fabrice. Jdou od B, jdou přes D, přes B. Ne, pičo, ty tam je, vole. Hned mě zabil, vole. Když jsem tam zabil jednoho, ty vole, já si myslel, že to byl on. Nejdeš zvednout. Sorry. Zvolám střelu. Označený. Přímo na půlku, můžu na to. Dobrý, vole. Taky máme někdo v sesádech, ty levejš. To ty čin, lot, vole. Pravou od té továrny. Kurva. Jsou u kamionu. Máme v zádech vystřílet oba dva majáky. Běželi k tomu. Ne, kurva! Nevěděl jsem, že byl zádech. Boudě, tady, boudě. Jo, dobře ty. Rym je v našich zádech, jakoby. Taky vrátě minus. Jeden leží u toho. Jež, já mám granát a ne smoke, do prdele. Já nevím, jestli mám granát nebo smoke. Prdele, ty vole, neměl ležet. Jež, oni byli okolo mě, vole. Jsou v zádech, zapínaj. The enemy has charged objective Bravo. Jdou od tý továrny skákali. To necháme vpravo někde. Co je naše vole? Leží přímo. Přímo u toho leží jeden. Dva naše vol. Jdou z fabriky, jdou z té fabriky. Suchý zapíná. Už jeden M-ko máme bránit, vole, kde jste? Mám ho, vypínám. Fabrika. Dobrá, tě je už. Ona zpílený, tě hodně hodně. Ty vole, oni mají úplně vzadu ty fabriky, úplně vzadu. Mají.
jsem je celý obešel a... Sniper napravo. Či, mě si pouze tří stran hoří. Zádech, z respu zádech za rohu. My se nedostáváme na ně ty vole tam. No, oni jsou úplně v, jakoby v tom. Ty vole, jedno zabil a stří po mě ještě další, od tak si. Co, zkus to vypínám z druhý. Já mi chill. Zleva, zleva. Nad váma, Gibe, nad váma jeden. Ty vole, honěj. Oni jsou i vzadu suchý, je zase od té fabriky, ale víc zprava. Není zleva, jo? Skáč. A pípají jim tam maják do piči. Nejde se spotnout. Kurva, ti to mají snad úplně v prdeli vražený, ten maják. Živago, zase zprava. Živago, zase zprava. Zprava, zprava. Podlije za kamion, zapína. Co bylo? Protože jdou zprava a nedáváš ale mě. Já mu to vole házem, jako. Takže jsem dají vole to všechno. Zada. Zkusí. Komo. Ten tam kurva, maják vole. Kurva, když tam nikdo není do piče, hoši. Nikdo vole. Vychcípali, tak co máme dělat vole? Jako ještě běžím od respu, jak debil, tak co? Tak kurva, máte majáky tu asi, ne? No, ale bohužel nám ničí majáky, no. Tak. Asi náš majákista není takový. Zleva, zleva ti tam běží. Na polok si Jarin levá, Jarin, nevím si třeba klidně kulomet, jestli chceš tady. Jo, vemu si. Gibe bogi blízko kem, komo. To je. Náčka. Be advised, we need to fall back. Fall back. Někde prostě na vrchu střechy nebo takhle. Kdo asi držel taky okolo. U kamionu nahoře. Už jsou vpravo, vpravo za tou přehradou. Já už jsem u Bčka. Jsou podál, jak bez spotu, rozbudu se. Miko, prijemkome. Kterým? Kterým se taky nechce chtípat. Milo, ty tam, zapínat! Zapínám. Myslím, že mě střílí z našeho spawnu DMR-ko. Jau. Živago vlevo, Živago vlevo 60 AP. Poslední Živago vlevo, 60 AP má. Ne, ten maják tam už nejde, co týče. Jsou tam trajat. Nyní, že by dal Živin away. Tady pipají dva majáky. Auto, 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 auto. Kam? Nahoře, pravá strana. Bčko, od Bčko. Živi kde přežil. Hop. Dva běží přes mod. Jeden běží přes mod ještě. Levý mod. Jeden dole, nevidím druhý. On kousí levou. Viděl jsem to akorát Rimeka vole, ale to nebylo. Ale nikoho nevidím, ale byl tady... Jsou hned u přehrady, prava!
Přehrada, přehrada. Nahoře, nahoře. Ty vole, on je tu suchač ještě, Amelie. No. Dobré, nezvedat, nezvedat. On měl taky ty vole 200 HP. Maják mají nahoře, jo? Tam jak je bejvala ta bouda. Tak, teď tam někdo střílí od nás, ty snipy. Jeden tam je na bětku, ne? Viděl jsem, jak tam... No, to byl Tachy. Jsme tě dal. Tachy je pořád nahoře, nepřehledě, no? Pojede. Přímo A. Ještě jeden tam je. Je tam trim vevnitř, ty vole, teď to. Teď mě nám vypínám, nevstřílej, Kinvada si do prdele, vypí to aspoň. Říkám, že vypínám, už nemusíš střílej. Sorry. Mají mák hned u tu přehrady, hned u vody. Za zdi. Váš marák, jo? Jdou ze středu zleva od vody, že by je na levou mostu ještě. Jsou hned u té vody, hned u té vody, u té zdi, dobré. Má tam ten maják, já jsem ho nezničil, neměl jsem náboje už, mají maják hnedka u vody, hnedka vpravo, jak proleste plot. Tu je na maják právě. Já jsem ten jejich. Ještě vraťa jeden, jedinej, vypínat. Vypínám. Mák minus. Taky má 3 HP. No tak jo, super. Mikou to, zapíná. Trajme jak ještě zabudovou. U nás skočí rychle B. Jdeme B, no. Pojďte B. Toto. Jsme od toho moc daleko. Ty vole, hoši, mohli jsme to dát, vole. Já tam byl. Teď Amel už řekl B. Aby jsme u toho nebyli na blízko vůbec, to by bylo já, jako kráva. Já jsem si to oběhl celý ze zadu. Pěkně, Jarně. Hlavní ta, ulice, auto. Dole. Asistence. Dole pod schodami jsou traje. Zase, přijď jo a dole vrátě. Jsou před, už jsou nahoře na mosti. Živágo v té boudě, co je dole ještě. Už jsme na mostě. Nechápu, za rohem mě zabije. Mikov, my tam nemáme maják nic, ty vole. Ukládá. Jeden. Mám ho, vypínám, vypínám. Super, nice. Já ani nevím, že už neměli kredity, ty vole. To si děláš, ty prdel. Jo. Famas na konci zachránil, vole.
na jeden zásobník se vytřil tři, ty pičo. Všechno konec, ne, nebo? Ještě.